Smontová, máme zde startovní číslo 56, Honza Jakubec, Pavel Kacerovský, republiky ve skupině N2. A už jsme u startovního čísla 50. Mm-hmm.
chlapci na cílovou rampu, jako by se jim nechtělo snad. A přitom si tato posádka přijíždí pro poháry za druhé místo ve třídě N2. Třicítky absolutního pořadí se dostala posádka startovního čísla 39. Vlastimil Hodáň, František Koláček.